Ment. Kámo. To je ment. Jsi fakt piču. Mente, prosím, ať seš to ty. Kámo, tak to není ment. Je to ment. A nebo někdo jiný. Ale... Já jsem si, že to je někdo jiný, ale... A kdo teda? No, to nevím. No, tohle je ten ment. Jsem si jistý. Nevím, já mám rád jako jeho úsměv. Dobře, je to Žaneta. Dobře, tak tam nejsi, to bude Žaneta, tak bude bod. Ne, Žaneta ne, tak Natála by to mohla být. Natila. To je kluk, ale. Tohle? Tohle není kluk, vole. To je kluk. Ale piču, jo. Tak, to svajte. Kurva, teď jsem někoho urazil. Ha! Kdo to je? Natila! Kámo, cože? Je posled, ty vole. Co? Jak to můžeš mít dobře, kámo? Co? To je... Takže Natila je kluk, jo? Ment, jo? To je jasný ment prostě, tato fotka.